V úvodu jsme říkali, že to je poslední díl tohoto roku, takže vám samozřejmě chceme popřát krásné Vánoce a všechno nejlepší do nového roku a proto je tady se mnou i Luboš. Já jsem se tady trošku zjevil, ale chci vám rovněž popřát zdraví, štěstí, rodinnou pohodu. Ať je všechno dobré v tom novém roce. No a ještě máme nějaké novinky, které vás čekají od nového roku. Například se můžete těšit na nového moderátora, ale taky nás, a to je ta smutnější část té zprávy, jeden moderátor opustí, protože postupuje v České televizi dál a bude řídit veškeré regiony za region Čechy tedy. Nevím, jestli je smutnější, určitě bude Newsroom vypadat velmi dobře a těšíme se na to. Ostatně Tereza Řezničková rovněž povyšuje a jak už jste vlastně viděli a slyšeli v dnešním vydání, tak vás bude provázet událostmi, komentářemi, ale zároveň také Newsroomem. Pro mě je tohle poslední chvíle, kde se s vámi mohu rozloučit z tohoto místa, tedy... No a já, tedy, pardon, já se omlouvám. A já vím, v rámci pořadu Newsroom. A tohle jsme se nenachystali, protože na čtecím vůbec nic není a kam jde Tereza, to netuším. Já vím, že si to nechtěl, ale moderuješ jenom asi 20 let, tak ti chci poradit, že moderátor někdy neví, co s rukama, chtěla jsem ti to trochu ulehčit. Tak ti chci za redakci Newsroomu poděkovat i za těch společně strávených 7,5 roku, trošku teď jsem z toho dojatá, a slíbit ti, že se budeš na Newsroom dívat dál rád. Budu, děkuju moc krát. Já jsem měl být dojatý. Newsroom čeká krásná další sezóna a je v těch nejlepších rukou. Díky vám, že jste se dívali. Díky Tereze, díky pořadu Newsroom. Krásnou dobrou noc. Dobrou noc.